Zvládneš prosím tě ještě na mě trošku zrcátko, dokud ho máme. To máš ho dobře. Jo, super. Já si ho vytrám, víš? Prdíš? Ne, ale to už se myslá, že ví. Tak já vypnu ty kamery, prdíš? Dobrý gumy? Jo. A za 100 metrů levou pistou, 20 stupňů doleva na kap 160. Za 300 metrů levou pistou u stromu. 100 metrů levou pistou. Pozor, pista rozbitá, kamenitá. Vyšlo. Dobrý, ne? Jo. Za 300 metrů pravou pistou, mírně vpravo. Tady je 30, tady je 30. Tak pojď, drž se vlevo, tam je tvrdší pista. Ještě brzdí, ale dobře, brzdí. Za 800 metrů konec dun a pojedeme přes planinu. Na ní budou rolety a kameny. Zatím 2-2, pak nafoukne, jo? Pojedem doprava na kap 315. Ty jsi tam zahnal ty moje kámoše zrovna. Jo? Jo. Jsi viděl? Jo, to byly hodně v těch žlutých čepicích. Bylo mi zážitek. Krenštačan.